Půnorné pily je fabmen umístěn jinak než u ostatních strojů, je umístěn na kabelu. Je zakázáno fabmena z kabelu odmontovávat, pokud zjistí, že kabel není pevně spojen nebo je nějak poškozen, tak nám to nahlaš, ať to třeba není na tobě. Před řezáním je potřeba se ujistit, že máš správně upevněný materiál, umístěnou lištu, nastavenou hloubku řezu a správně nastavené otáčky. To si všechno ukážeme v názorné ukázce. Řež pouze s připojeným vysavačem nebo vakem na třísky. Vak na třísky má tu výhodu, že se s ním lépe manipuluje, ale při práci vzniká více nepořádku. Při použití vysavače zase vzniká méně nepořádku, ale zase s ním trochu hůř manipuluje. Musíš si vybrat, co ti je pohodlnější. Každopádně jedna z variant je povinná. Po práci se prosím nejdříve odhlásit červeným tlačítkem na fabmenovi, dříve než ho vytáhneš z napájení, protože jinak nám to rozhazuje statistiky a pak to vypadá, že pořád pracuješ třeba 3 dny. Po práci po sobě uklid, to znamená pilu, včetně všech kabelů a příslušenství, je potřeba vysát, vrátit do krabice, vodící lištu vrátit k oknu, uklidit místo, kde se řezalo, povysávat, vyházet odřezky a krabici vrátit zase zpátky do rohu k oknu. Pro práci s pilou je samozřejmě potřeba připojit kabel, to znamená zapojím ho do pily a teďka ho chytnu, ten celý konec, otočím doprava a tím ho vlastně utáhnu a teďka už nejde vytáhnout, takže je zamčený pro práci. Pro zapojení fabmena můžu využít tady zásuvek pod stolem. Dále nastavování otáček, to se dělá tady, od 1 až do 6. Rychlost otáček pro většinu dřevitých materiálů, ať se jedná o masivní dřevo nebo nějaké dřevité desky, dřevovláknité desky, je to u většiny materiálů rychlost 6. Pokud byste si chtěli řezat třeba jiné materiály nebo si to zkontrolovat, máme tady návod v krabici, kde je to napsané. Kotouč je určený na dřevo, dají se s ním řezat i plasty a podobně, nicméně na kov kotouč nemáme. Co se dále je potřeba nastavit, musím znát tloušťku materiálu, který jdu řezat a podle toho tady na této stupnici nastavím hloubku řezu. Pro nastavování hloubky řezu musím vědět, jestli budu řezat na liště, na vodící liště, anebo bez ní. Máme tady 2 risky, tady ta nižší říká situaci, kdy řežu bez lišty, tady ta označená FS, pokud řežu s lištou. Nastavování probíhá následovně, zmáčknu pojezd a teďka můžu posunout buď nahoru nebo dolů. Hloubku řezu volím podle tloušťky materiálu, tak 3 až 5 mm víc, než je hloubka materiálu. Jde o to, že to je potom nejbezpečnější a zároveň je i nejhezčí řez. Dále pro práci ještě možné zvolit úhel, pod jakým chci řezat. Nejčastější je samozřejmě kolmý, 90 stupňů, ale můžu nastavit i nějaký jiný. Potřebuju otočit jeden i druhý šroub na jedné i na druhé straně. Otočíme, dám si pozor, ať je nevytáčím moc, jinak by mohly vypadnout a špatně se vrací zpátky. Ve chvíli, kdy jsou oba dva šrouby povolené, můžu naklopit pilu. Nepříjemné je, že ve chvíli, kdy pilu naklopím do velkého úhlu, tak to celé tělo je hodně těžké a pila přepadá. To se dá kompenzovat na liště, to si pak ukážeme ještě při řezání. Až najdu správný úhel, tak zase zaaretuju šrouby. Tato zelená část je určena pro zkvalitnění řezu, slouží proti odštěpům, to znamená ve chvíli, kdy umístím pilu na obrobek, po případě pilu i na liště, tak v tu chvíli povolím tady šroub a dorazím na materiál, mělo by to udělat hezčí řez. Ještě si ukážeme, jak použít paralelní doraz. Paralelní doraz používám zejména ve chvíli, kdy mám jeden velký kus materiálu, ze kterého potřebuji nařezat stejně velké lišty. Pro tento případ používám paralelní doraz. Kdy potom už vlastně, když si jednou nastavím tu správnou požadovanou šířku odřezku, a pak už jenom vedu podél hrany materiálu. Jinak pro většinu ostatních použití používám vodící lištu. Pokud se rozhodnu použít vak na třísky pro řezání, tak je potřeba ho správně umístit tady na tento otvor. A roztáhnout. Pro řezání používáme tady tuhle hranu stolu. Jde o to, že má přesah, takže se vlastně k ní dá snadno upínat materiál.
Materiál dám úplně k hraně stolu s nějakým přesahem, ať nezařezávám do desky stolu. Takhle to pak může dopadnout, když lištu umístíte špatně. Umístím lištu, dám si přesah tak, ať můžu na něj nasadit pilu ještě před započetím řezu. Vezmu svírku otevřenou. Dojedu až na hranu stolu, zvednu až ke stolu. Teďka už je vlastně materiál upevněn pro řezání. Teď si ukážeme, jak se řeže. Mám správně nastavenou hloubku řezání, mám správně nastavené otáčky. Teďka je pro řezání potřeba uvolnit pojistku a zmáčknout spoušť. Pilu nechám roztočit v těle na plné otáčky, chytnu oběma rukama a pak zapustím ideálně mimo materiál. A potom můžu začít plynule pomalu provádět řez. Co se vám může stát, že pojistka nejde zmáčknout, to se stane ve chvíli, kdy na pilu tlačíte jakoukoliv silou. Ve chvíli, kdy na ní mírně tlačíte, tak vlastně pojistka nejde uvolnit, musí být volná. A pak, až jde pojistka zmáčknout. Pokud se při práci stane nějaký problém, řez neprobíhá hladce, někde se něco zaseklo, vždycky je nejlepší. Řežu, nastane nějaký problém, vytáhnu pilu, pustím, počkám, než se dotočí, podívám se, co je za problém a potom pokračuju v práci, takže si trošku couvnu, zase zapustím pilu a jedu dále. A teďka, jaké problémy můžou nastat? Jeden a docela častý problém je, že se kabel zasekne tady do té drážky. V tu chvíli, kdy se zasekne, tak vlastně potom pila začne drhnout. Když s tím člověk chce bojovat, tak se může stát to, že ji trošku nadzvedne, pila vyskočí a z toho máme tady ty krásné zářezy na vodící liště. Další, co se obdobně může stát, tady tato vroubka, ta hadice od vysavače, se může buď to zaseknout o lištu, anebo, co je častější, o materiál. Výsledek je stejný, buď to vypadne hadice od vysavače, anebo se může stát, že při té manipulaci vám třeba ta pila vyskočí. Tohle se může zdát jako jasná věc, ale dávejte si pozor, ať si rovněž při práci kabel nezašlápnete. Pokud chci provést delší řez, můžu dvě lišty spojit dohromady, pak jenom utáhnu šroubky na jedné i na druhé straně a můžu využít celou délku lišty. Pokud je materiál moc široký a nechci, aby padal na zem, pro tyto účely můžu využít tady tyto dvě kozy, na které potom odřezaný materiál na nich zůstane. Pokud chci vysávat s vysavačem, můžu využít spínací zásuvky, fabmena zapojím do ní a vysavač zapnu na symbol s vrtačkou. Pak už vlastně vysavač spíná spolu s pilou. Po práci musím vysát pilu. Vysypu pytlík, takže uzavřu plastový uzávěr, na druhé straně je zip. Zase zavřu. Do krabice nejdříve vrátím paralelní doraz i z návody. Na dno dám svěrky. Potom podle obrázku umístím pilu, tak ať tam pěkně sedí. Pak na třísky. A pěkně smotaný kabel. Umístění pily zkontroluji podle půdorysného obrázku. Pak jde krabice pěkně zavřít.